Jakub Vadlich postoupil do finále druhým pokusem. Co vám ukázala ta kvalifikace? Kvalifikace mi vůbec nic neukázala. Už jsem zapomněl, že jsem postoupil skoro, protože opravdu tak to musím brát, že ta kvalifikace je spíš se nějak probojovat do finále a finále bude úplně nový závod a věřím, že to tak bude. Jaké byly ty dva pokusy? Nebyl to žádný zázrak, ani jeden, ani druhý, ale jsem rád, že tam jsem a to kvečko jsem hodil. Ženy házely kvalifikaci z druhého sektoru naproti, tak čekal jste, že vy budete házet tady, případně bavil jste se třeba s Nikolou Ogrodníkovou a ostatními, jaký vlastně ten sektor byl? Popravdě ani ne, to mondo je skvělý, všechno kolem si myslím na perfektní úrovni a pro hod oštěpem je to dokonalý, takže bude se házet daleko. To finále, bude to o vás a o Čoprovi, nebo věříte, že tam bude ještě někdo další, kdo se přidá do toho boje o titul? Spousta kluků může překvapit, myslím, že velký kůň, či velký černý kůň soutěže bude Nadým, protože on vůbec nezávodil poslední rok a přitom ty závody poslední loni házel k 90 metrům, takže to bude velice zajímavé, myslím si, že si i fanoušek přijde na své. Jaké jsou konkrétní vaše cíle? Hodit co nejdál. Každopádně přiblížit se nejdelším letošním hodům a s těmahle hodama nemůžu myslet nízko. Děkuju moc a budeme držet palce. Děkuju moc. Děkuju.